Hatak je třída goa'ldských vesmírných lodí, které později používal národ svobodných Jaffů, Tokrové a Luciánská aliance, a které byly kdysi znakem prestiže a moci Goa'ldů. Během vlády Goa'ldské říše v galaxii Mléčná dráha sloužily Hataky jako hlavní třída lodí, které používala většina goa'ldských vládců soustavy. V době největšího rozkvětu Goa'ldské říše patřil Hatak k nejmocnějším plavidlům v Mléčné dráze a stovky z nich byly rozmístěny po celé galaxii, aby upevňovali a reprezentovali moc Goa'ldů. Po pádu Goa'ldské říše v roce 2005 se Hatak v galaxii udržel a byl přijat jako hlavní bojová loď Jaffů. Hatak se skládá ze dvou částí. Hlavní část tvoří zlatá trojúhelníková pyramida zabudovaná do středu lodi, která připomíná egyptskou pyramidu a obsahuje většinu primárních systémů, velitelské prostory a hangár pro kluzáky. Kolem pyramidy je postavena mnohem větší nástavba ve tvaru trojúhelníku, která obepíná střed pyramidy. Ve vnější konstrukci jsou umístěny zbraně plavidla. Nejstarší třída Hataků, jakou používali například Goa'ldi Ra, byla stará asi 10 000 let. Výzbroj Hataku je rozsáhlá. Disponuje 60 vysoce výkonnými štábními děly rozesetými po stavbě. Lze je použít k boji mezi loděmi nebo k orbitálnímu bombardování. Může také pojmout velký počet kluzáků, které lze použít jako stíhací letouny nebo pro jiné taktické manévry. Pojme posádku čítající přibližně 2000 javských bojovníků. Je vybavena silnými štíty a hyperpohonem, který má vyšší výkon než cokoliv jiného v goa'ldské flotile. Hatak nelze zaměňovat za výsadkovou pyramidovou loď. Pro loď, která přistává na pyramidách, viz válečná loď třídy Cheops. Peltak je můstek goa'ldské lodi Hatak zabudovaný do jádra pyramidy a umístěn mírně nad nástavbou, aby nebránil výhledu do vesmíru. Označuje přední část plavidla. Ačkoliv se design jednotlivých lodí liší, hlavním rozdílem je velikost. Mezi společné prvky patří zdobené kapitánské křeslo, obvykle postavené ve stylu Goa'lda, kterému loď patří, a dvě ovládací konzole. Hlavní ovládací konzole, umístěná blízko přední části můstku, ovládá všechny hlavní systémy kromě zbraní. Obvykle je postavena přímo před hlavním oknem, které slouží jako obrazovka pro komunikaci a HUD v boji. Zbraňová konzole je obvykle ukryta pod podlahou a v případě potřeby se zvedá. Ve strojovně se nachází veškeré vybavení nezbytné pro fungování plavidla. V této místnosti se nachází energetické jádro a hyperpohon, stejně jako řídící krystaly všech hlavních systémů na lodi. Pro případ nouze je po ruce jedna sada záložních krystalů. Prostory pro kluzáky se nacházejí na stejné straně pyramidy jako Peltak. Když se kluzáky nepoužívají, jsou uloženy ve stojanech, aby se ušetřilo místo. Když je jejich nasazení nutné, jsou spuštěny pod stojany na přistávací dráhu, kde jsou poté vystřeleny z odpalovacích zařízení, které je vyšlou vysokou rychlostí. Ačkoliv se konstrukce těchto ramp může u jednotlivých tříd Hatak výrazně lišit, všechny kluzáky vylétají z otvoru v základně jádra pyramidy pod nástavbou. Prostor pro kluzáky využívá silové pole, které zadržuje atmosféru lodi a umožňuje vypouštění kluzáků bez nutnosti snížení tlaku. Toto pole sice zadržuje vzduch, ale zároveň odpuzuje cizí prvky, jako je voda a případně mezihvězdný plyn. Tato funkce umožnila SG-1 uniknout v kluzáku z Hataku ponořeného hluboko pod vodou. V nákladních prostorech Hataků se nachází bedny plné zbraní, bohatství, nakadahu nebo čehokoliv jiného, co Goa'ld potřebuje přepravit. Jsou dostatečně velká, aby se do nich vešla celá hvězdná brána, v případě potřeby i několik, a doprovodné DHD. To je sice ve vesmíru nepoužitelné, ale v případě potřeby může Hatak obíhat kolem planety a následně vytočit hvězdnou bránu. O podrobnostech energetického jádra Hataku je známo jen málo. Přinejmenším je založeno na nakadahu, stejně jako většina jejich technologií.
Je také známo, že mateřské lodě Hatak mají nouzové energetické jádro. Hataky používají pokročilý způsob pohonu, díky němuž nepotřebují chemické rakety ani žádné jontové motory a mohou dosahovat vysokých zrychlení. Tyto neviditelné systémy, zřejmě schopné manipulovat se setrvačností podél daných vektorů, mohou Hataky snadno vynést na 5% rychlosti světla a rychlosti, při nichž se planety dostanou do zorného pole během několika minut. Například cesta od Saturnu k Zemi jim zabrala jen několik minut. A s největší pravděpodobností jsou systémem, který je udržuje ve stabilní výšce v gravitačním poli. Tyto motory se také používají ke zpomalení lodi při výstupu z hyperprostoru. Standardní hyperpohon Hataku dokáže pohánět Hatak hyperprostorem rychlostí 32 000krát vyšší, než je rychlost světla. Hatak není schopen mezigalaktického cestování. Trvalo by více než 125 let, než by se Hatak přesunul ze vzdálené galaxie a vrátil se do galaxie Mléčná dráha. To lze obejít různými způsoby, například nečekaným narušením hyperprostoru tlakovou vlnou supernovy nebo dodáním značného množství energie, viz replikátoři. Plavidla Hatak používají obranné štíty, které je chrání před poškozením. Dokážou odolat dlouhodobé palbě jiných plavidel Hatak, více než 12 až 14 výstřelů nebo několikaminutové trvalé palbě více Hataků. Stejně jako záření a žáru korony modrého obra po dobu 9 hodin. Nakarhem vylepšená jaderná hlavice Mark 12A Minuteman o síle 1000 megatun neměl žádný zjevný vliv. Je však třeba poznamenat, že výbuch této rakety není jaderný. Není jasné, zda šlo o chybu VFX nebo o záměrné rozhodnutí tvůrců seriálu. Kdykoliv střela zasáhne štít, Goldy nebo Oráje, nedojde k jadernému výbuchu, ale proti vrejtské mateřské lodi ano. Také railguny na prvních válečných lodí třídy Daedalus proti nim způsobují minimální poškození. Ukázalo se, že snadno přemohou asgardské, tolánské, orájské a později i pozemské zbraně z lodi na loď. Anubisův Hatak měl vylepšené štíty, které dokázaly odolat palbě ze zbraní asgardské lodi třídy Bilskirnir, aniž by utrpěly jakékoliv poškození. Není však přesně známo, jak účinné by štíty byly proti vyspělejším lodím třídy O'Neill, protože výzbroj je oproti Bilskirniru značně vylepšená. Tyto štíty nejsou schopny odolat antickým dronovým střelám. Hataky, ať už s vylepšenými štíty nebo zbraněmi, nebo bez nich, nejsou ničím jiným než potravou pro děla z primárních zbraní na válečných lodí Orájů. Dokonce i sekundární zbraň roztrhá Hatak na kusy maximálně několika výstřely. Generátor se nachází hluboko pod lodí v samotných útrobách lodi, uvnitř velmi velké šachty. Obvykle bývá přísně střežen, ale je docela náchylný k sabotáži, a to i pomocí hrubých výbušnin, například granátů, schozených ze zhora. Ačkoliv většina Hataků maskováním nedisponuje, flotila postavená Sókarem a ovládaná Apophysem jimi byla vybavena. Byly použity při setkání s Her-Urem na místě cizího minového pole v soustavě Tobin. Unikly detekci a když mina explodovala proti Apophysovým štítům, domníval se, že jde o past nastraženou Her-Urem a Apophysova flotila se odhalila a obětovala se, aby ochránila Apophysovu mateřskou loď před minami, zatímco Apophis zničil Her-Urův Hatak a Her-Ura v něm. Technologie nebo techniky potřebné k sestrojení maskovacího zařízení schopného ukrýt Hatak se zřejmě ztratily po Apophysově smrti v roce 2001, protože žádný další Hatak už nebyl maskovacím zařízením vybaven. Hatak má 60 děl pro boj mezi loděmi a orbitální bombardování. Navzdory své velikosti jsou extrémně rychlé a manévrovatelné. Jsou umístěna kolem nástavby, které obklopuje pyramidu. Děla jsou umístěna na diametrálně odlišných stranách kopulí, podél svahu každého ramene, takže na každou kopuli připadají celkem 2 děla, a tedy 12 děl pokrývá horní stranu, přičemž stejný počet kopulí, a tedy i děl, je na spodní straně. Jejich optimální poloha a polokulovitý palebný oblouk proto umožňují Hataku zasáhnout jakýkoliv cíl vyváženým množstvím palby, a to z jakékoliv pozice.
Různé pozorované úrovně palebné síly, rychlosti střelby a dokonce i rychlosti výmetu projektilů naznačují, že tyto zbraně lze libovolně kalibrovat. Dosud pozorovaný maximální dosah byl orbitální a jejich maximální palebná síla není známá. Jejich síla může odpovídat minimálně síle tyčových kanónů na kluzáku, jak bylo vidět při bombardování Kalmach. Během invaze na Zemi byly zaznamenány exploze odpovídajícím 200 megatunám jaderných hlavic. Soudě podle toho, že je nepoškodí ani jaderné exploze o síle 1000 megatun, jsou však štábní děla Hataku možná schopna účinku několika tisíc megatun. Tyčová děla na Anubisových Hataků byla vylepšena, což jim umožňovalo vyřadit štíty asgardské lodi třídy Bilskirnir a zničit plavidlo s pomocí možná jednoho dalšího Hataku, ačkoliv není známo, zda byl i druhý Hatak vylepšen. Kolem základny jádra pyramidy se nachází zejména několik lehčích bodových obranných děl. Zdá se, že některé Hataky mají ve výbavě malé, zhruba metr vysoké, kulovité bomby. Když plukovník Samantha Carterová litovala nedostatku atomových bomb, které by se daly přinést na válečnou loď Orionu a zničit jí, plukovník Cameron Mitchell se zeptal Tyelka, jestli mají nějaké javské bomby, na což on odpověděl, že mají výbušniny, které by měly být účinné. Protože však nikdy nebyly použity v žádném střetu mezi loděmi, jedná se pravděpodobně pouze o zbraň ve výzbroji, nikoli o součást výzbroje Hataku. Hataky obecně mají schopnost vysílat a přijímat vysoce kvalitní subprostorovou komunikaci na mezihvězdné vzdálenosti. Počítačová jádra Hataku byly pokročilé počítače, které byly umístěny hluboko uvnitř mateřské lodi, kde ovládaly důležité součásti plavidla, jako je autodestrukce a další lodní systémy. Operátor z jádra byl schopen spustit diagnostiku lodi, aby zjistil všechny závady, které se na lodi vyskytovaly. Jádro se obvykle nacházelo ve zvláštní komoře na vlastní úrovni, kde vypadalo jako místnost s panelem, na němž bylo možné zadávat pokyny do počítače. Jako jádro Goa'ulské flotily jsou plavidla Hatak vybavena řadou senzorů. Za prvé, senzory krátkého dosahu mohou detekovat, identifikovat a zaměřit plavidla v dosahu zbraní. Senzory středního dosahu jsou schopny detekovat blížící se lodě na vzdálenosti stovky kilometrů a jsou schopny je identifikovat, stejně jako skenovat energetické stopy a známky života v těchto lodí. Senzory středního dosahu mohou navíc skenovat celou planetu a hledat specifické známky života, struktury nebo energetické signatury, ale pouze pokud se tato loď nachází na oběžné dráze planety. Senzory dlouhého dosahu jsou schopny skenovat vzdálené objekty ve vesmíru, což zahrnuje detekci planet, hvězd a dokonce i lodí, ale delší dosah těchto senzorů je za cenu nízké přesnosti a s dosahem, který umožňuje Hataku skenovat až druhou obíhající planetu od Slunce. Hatak disponuje omezeným subprostorovým senzorem, který je schopen detekovat právě se tvořící hyperprostorové okno, detekovat loď v normálním prostoru z hyperprostoru a dokonce detekovat flotilu lodí cestujících hyperprostorem mnoho světelných let daleko. Hatak obecně nemůže odhalit maskovanou loď jinak než oklikou, například pomocí poruch způsobených přítomností lodi, například nahromaděním tepla při návratu. Nicméně vylepšení, které Anubis provedl na své flotile, umožnila jeho Hatakům zaznamenat přítomnost maskovaných lodí, jako jsou Teltaky. Dalšími podmínkami, které mohou Hataky oslepit, jsou silně ionizované oblasti nebo oblasti pod koronou hvězdy. Senzory se řídí zásadami přímého pohledu, protože planety, měsíce a slunce jsou schopny zamaskovat přítomnost lodí pro pozornost Hataků. Všechny Hataky jsou vybaveny sadou transportních kruhů, které byly hlavním způsobem přepravy personálu, než Anubis zjistil, jak sestrojit a integrovat asgardskou technologii přenosu do goa'ulských lodí. Tak, toto byl rozbor goa'ulské lodě třídy Hatak. Pokud jste zaznamenali jakoukoliv chybu nebo nesrovnalost, prosím pište dolů do komentářů. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky.
Vpravo nahoře máte kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo jaké streamy a další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo livestreamů a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patronu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.